Další věc, co Kačenka dostala k narozeninám a co vám dneska chceme představit, je tohleto sedátko na kolo. Není to originál teda baby board, takže jsem zvědavá, jak sedačka bude pasovat. Takže Kačenka rozbalím. Na výběr byly sedačky ve dvou barvách, to sice v růžový a ve fialový. Jak vidíte, zvládla to nainstalovat i Kačka. A tady vlastně za tohle ty háčky, které se dají takhle roztáhnout, tak vlastně zavěsíte sedátko na řídítka. Kačenko, vyzkoušej schválně jednu z panenek. Jsem teda zvědavá. Vidíš, že trochu natáhne nožičky, aby se tam dostala. Ano, tak. Jo, jo, jo. To je není pěkný. Zavěsený. Krásně sedí. Dobrý, tak zkus druhou. Tak a takhle vypadá Anička. Anička v sedátku. A Kačenka už má připevněnou sedačku na kole, ale bohužel tady máme košík. No jenom na konec a zpátky. Ale musíme to přidat na tu druhou stranu, tak to překáží. Sice ona vidí, ale panenky nemusí vidět, víš. Jo, dám ti místo toho košičku, bych jídla sem, jo? A pak se můžu projet, teď. Bobulky to jsou. Hop. Vidíte ty bobulky? A já závám. Tak 3, 2, 1, teď.